Ahoj, lidé dobří. Tak, že jsme si tak pilně nalouskali a namleli vlašské ořechy, jdem dělat těsto. Tady jsem si navážila 250 gramů hladké mouky. Vynuluju a přidám 100 gramů moučkového cukru. No, jasně, všechen. Tak. Opět vynuluju. Přidám 70 gramů ořechů. Tak, to jsou ořechy. Ždibet z kořice. Vynuluju. Vanilkový cukr. A nakonec 200 gramů másla. No tak já nevím, abych opravila to minulý okýnko, tak uděláme rekapitulaci. Mám tady 250 gramů hladké mouky, 100 gramů moučkového cukru, 70 gramů mletých vlašských ořechů, jeden vanilkový cukr, na špičku lžičky z kořice, a 200 gramů másla. Teď z toho všeho vypracuju těsto. Kdo si všiml, že zde není vejce? Správně. Není zde vejce. A já si to máslo takhle zapracuju do té suché směsi, aby se mi ty kousíčky obalily a pak do toho půjdu pěkně ručičkou. No a nedá se svítit, došlo na pacinku. A pěkně spolu budeme hnízt tak dlouho, až se nám vytvoří hladionké těstičko. No, tímhle vás nebudu zdržovat, taky do toho potřebuju jít oběma rukama a to bych pak neměla čím vypnout kameru. Tak, už se to začíná spojovat. No a když jsem si těsto pěkně prodělala, ještě i na vále hezky růčo, tak do igelitového sáčku a nejméně na hodinu do lednice. Nejméně na hodinu. Čím díl, tím líp.